tam byly takový hloupý schody, prudký, Lucka měla takový těsný šaty, dole stál Karel Gott, tam poslední interpret, že vyvrcholení večera, celou dobu říkám, nesmíš utíkat tak rychle, protože mi upadneš. Poslední interpret, ona byla ráda, že už to má za sebou, běží ke Gottovi, zřítila se z těch schodů, flákla mikrofonem v pódium, takže ta rána v tom sále, to bylo na Žofině, ten strnu, že? A zhroutila se k nohám Karla Gotta a ten tady jako nehnul brvou a říká tím svým hlasem, to snad kvůli mně?